Dobrý den, začíná Connected, pořad o počítačích, internetu a mobilních technologiích, tentokrát s jedním z nejvíce rozjetých českých startupů. A já už ve studiu vítám Jakuba Nešetřila, spoluzakladatele velmi zajímavé společnosti APR. Ahoj Jakube, vítej v Connected. Děkuju, jsem tady rád. Na úvod, o APR se teď hodně mluví v určitých kruzích. Můžeš nám přiblížit, co jste a co děláte a proč to děláte? No, já mám pocit, že o APR se hodně mluví, ale nikdo pořádně neví, co děláme. A tak ono je to těžší vysvětlit, ale my děláme nástroje pro programátory, takže proto je to trošičku komplikovanější vysvětlit. Možná bych mohl nejdřív říct, co je API, uvedl. A API je takový jako rozhraní mezi programy, obecně řečeno. API už existují desítky let, ale teďka v posledních pár letech se API říká rozhraní mezi dvěma programy na internetu v podstatě, takový jako webový API. My vlastně jako pomáháme vývojářům tyhle API vytvářet, popisovat, pomáháme jim navrhnout je správně a pomáháme jim je sdílet s ostatníma. A pomáháme jim ne ve smyslu, že bychom seděli na telefonu a říkali jim, jak to mají dělat, ale vytváříme produkt, který jim jako usnadňuje práci a zrychluje jim tuhle práci, takže proto jsme tak populární. Mm-hmm. Dobře, to je jasný, propujete nebo pomáháte vytvářet API, ale proč přesně jsou v dnešní době ty API, tedy aplikační rozhraní, tak důležitý a určitě díky tomu vy rychle rostete. Co je teda, proč to API najednou je tak silný? Jasně, ten trh s API teďka opravdu roste úplně, je to možná jeden z nejpopulárnějších investičních jako cílů a my jsme v podstatě do toho spadli dost náhodou, takže máme spíš víc štěstí než rozumu, ale že se zrovna pohybujeme v této oblasti, to je něco, co nás bavilo vždycky, ale já mám pocit, že já vždycky lidem říkám, když se to snažím vysvětlit, že ten vývoj software se pohybuje v takových jako velkých vlnách, v takových jako desetiletých cyklech. A posledních 10 let, nebo řekněme od roku tak 2000 do roku 2010, ta velká vlna vývoje softwaru byla používání open source software, to znamená jako zdarma k dispozici veřejného zdrojových kódů. A to v podstatě nastalo tak nějak jako okolo doby, kdy se internet stal úplně masovou záležitostí. V momentě, kdy byl internet masově dostupný, tak to znamená, že vlastně i ty zdrojové kódy byly masovně dostupné. A v tom momentě vlastně ten hlavní dominantní způsob, jak se tvořil software, se změnil z napíšu si všechno od A do Z sám, najdu knihovnu, která mi poskytuje tohle, najdu knihovnu, která mi poskytuje něco jiného a moje hlavní přidaná hodnota je, že to všechno spojím dohromady a vlastně jakoby shrnu to dohromady do jednoho produktu. A na tomhle tom open source hnutí vyrostly firmy, jako jsou třeba Red Hat nebo MySQL a asi v neposlední řadě GitHub. Hmm. A GitHub je teďka miláček jako programátorů a amerických investorů. A to je taková ta jako dekáda open source software. A teď ta nová dekáda, která přichází teďka, je dekáda, kdy ty programy se nespojují dohromady z nějakých kousků kódu, který si od někud stáhnu, ale kdy se spojují dohromady ze služeb. Takže já už jakoby nepíšu ten software od A do Z sám, ale já řeknu, pokud potřebuji posílat e-maily, tak tady je na to nějaká služba, která se mi o to stará. Pokud potřebuji akceptovat platební karty, tak tady je jiná služba, která se mi o to stará. A mojí hlavní rolí je, že ten software vytvářím tím, že všechny tyhle služby spojím dohromady a potom samozřejmě přidám tu svoji biznisovou vertikálu, která je pro mě důležitá. A proto jsou ty API tak strašně důležitý teďka, protože je to opravdu něco, co tady na příštích 10 nebo 15 let bude dominantní takovej spojník a dominantní způsob, jakým způsobem se vytváří software všude na světě. A to je samozřejmě ohromná věc. Mm. Já bych možná doplnil ještě můj poznatek, jestli můžu, že s tím, jak se třeba webový prohlížeč konkrétně stává víc a víc operačním systémem, tak potřebuju ty služby být v podstatě bezešví. Mm-hmm. Protože když jsem měl Windows, tak jsem myší přetáhl soubor do Wordu, pak jsem mohl přetahovat mezi různýma aplikacemi v podstatě soubor. Mm-hmm. Všechno to nějakým způsobem fungovalo. Na webu to tak jednoduché není a proto je potřeba API, že si z Dropboxu
můžu načíst soubory i v jiný aplikaci a proto slouží to API. Je tohle taky? To je skvělý postřeh, určitě. Jako svým způsobem ten prostředek pro integraci softwaru historicky byl ten operační systém a ten uživatel. A teďka vlastně v momentě, kdy ten software se stává méně a méně jako něčím, co běží u vás na počítači a něco víc, co běží někde tam jako v cloudu, tak ta potřeba pro propojování toho softwaru dohromady jako dramaticky roste, takže s tím zároveň roste i ta potřeba a ta popularita těch APIs. A do třetice všeho dobrýho, mně se strašně líbí, že děláme něco, co není jako záležitost letošního nebo loňského roku, není to nějaký Facebook 2.0, který bude jako letos populární a příští rok už zase nebude. Já mám pocit, že tohle je opravdu tažený změnama, které jsou fundamentální a v podstatě jednosměrný. A několik takových jako obrovských jako megatrendů, který to táhnou, jsou jednak ten převod toho softwaru do cloudu, převod právě z toho, že místo, aby běžel u vás na počítači, tak běží prostě někde na internetu. A za druhý je to ten nástup mobilních zařízení. Nástup mobilních zařízení tohle táhne strašně moc dopředu, protože najednou, když vyvíjíte software, tak už to není jenom otázka toho, jestli to běží na Windows, ale jestli to běží na Windows a na webu a na Androidu a na iPhoneu. A takže vlastně najednou potřebujete nějak jako mít několik různých cílových jako způsobů konzum, jako spotřeby toho softwaru. A jeden populární způsob, jak se tohle dělá, je, že skutečně vytvořím většinu toho softwaru v cloudu a potom přes ty API je napojuju na tyhle ty konkrétní jako koncový zařízení. Budete i třeba vy i silní v té oblasti veřejných cloudů ve smyslu, že hodně firem dneska přechází do cloudu, že si tady nechají Office 365, tamhle si nechají CRM systém od jiné firmy. Najednou mají více služeb v cloudu a potřebují, aby spolu ty cloudy mluvily. Na to jsou taky ty apička. Budete hrát nějakou roli i tady? Tak určitě. Já myslím, že my poskytujeme software pro tvůrce těch APIs, takže v tomhle případě my bychom poskytovali software pro Microsoft nebo pro Google nebo pro Oracle. A tohle samozřejmě jsou ta špička ledovce, to jsou ty firmy, které jsou nejvíc náchylní na to svoje potřeby si zařídit sami a případně nějakou takovouhle firmu koupit, ale ne používat jako third party software. Ale to, co si myslím, že je teďka jako ohromná změna, je, že to API už není doména jenom top 50 firem, ale že prakticky dneska neexistuje žádná firma, která by vyvíjela software a neposkytovala k němu API. Je to jako velmi zřídkavý. Takže to rozpětí vlastníků APIs je od firm, která má pár zaměstnanců, až po firmy, které mají pár desítek tisíc zaměstnanců. A v tomhle je to strašně zajímavé, že vlastně my jsme teďka schopni jakoby naskakovat do trhu, který prudce a dynamicky roste, obsadit tu jako dolní dvě třetiny a potom se dramaticky drát jakoby dopředu a nahoru i mezi ty velký hráče. K tomu se určitě dostaneme k té vaší expanzní strategii. Ještě jak vůbec tenhle nápad vznikl, kdy a proč, kdy budete dělat nástroj pro tvůrce API? No, já jsem původně byl šéf vývoje v Good Data a v dalším skvělým českým startupu pro business intelligence software. A vlastně, když jsme vyvíjeli Good Data, tak jsme hodně s těma API bojovali a měli jsme s tím velký problémy. A takže to bylo jako hodně tak někde zasunutý vzadu v hlavě, i když jsme o tom zrovna nepřemýšleli. A když jsme dělali nějaký jako hackathon s pár mými kolegy, tak když jsme přemýšleli, co by bylo pěkný, co by jsme chtěli, aby na světě existovalo, tak jsme právě přemýšleli o nějakém řešení, který pomáhá jako vlastníkům API, ty API vytvořit rychleji a jednodušeji a spolupracovat okolo nich. Takže v podstatě to vzniklo v jeden jako nevázaný víkend, kdy jsme si dovolili bezúzdně povolit úzdu svojí fantazii a jen tak jako přemýšlet, nebylo by hezký, kdyby něco takového existovalo. A to jsme v žádném případě nepřemýšleli o tom jako o business strategii nebo o startupu. A to byl opravdu jenom jako takový technologický průzkum bojem. A až o hodně později poté přišly jako nápady na to, že bychom to přece jen měli udělat jako firmu. V podstatě teprve, když jsme zjistili, jak ohromný ohlas to vyvolalo a jak dlouho nám psali jako lidi ze všech částí světa, kdy něco takového hodláme nabízet, tak potom jsme o tom začali trošku přemýšlet. Vy jste se dostali i právě v těch začátcích do Cambridge, do velice významného akcelerátoru Springboard. Tam to probíhalo, jak? Přineslo to něco?
No, já bych upozornil, že to ještě Cambridge UK a ne Cambridge Massachusetts, a protože Cambridge Massachusetts je hnedka vedle Bostonu a Harvard a MIT, takže vlastně i když jsme byli v Cambridge, tak dlouhou dobu jsme bojovali s tím, že si většina lidí myslela, že sedíme v Americe, ve startupech dvojnásob. No, my jsme tenkrát, když jsme právě přemýšleli o tom, že bychom tu firmu založili, tak jsme to nikdy nedělali předtím a opravdu jsme nevěděli, jestli je to dobrý nápad nebo ne. Oba dva s Honzou Moravcem, se kterým jsme to založili, tak jsme měli svoje denní zaměstnání a ten krok jakoby dát výpověď a začít jako viset nad propastí, a ten byl jako hodně velký, tak jsme si řekli, že podáme přihlášku do pár akcelerátorů a když přesvědčíme i někoho jiného, že to není šílená myšlenka, že to je zajímavý nápad, tak to zkusíme a konec konců máme málo co ztratit, protože ty zkušenosti, které na akcelerátoru nabídem, jsou skvělý. A přihlásili jsme se na několik akcelerátorů a vlastně na všechny nás pozvali až do těch finálních kol, a jako Springboard byl první, kde jsme se dostali, jakože jsme dostali pozvánku a jako nabídku na investici. Ten Springboard akcelerátor byl pro nás určitě velmi zlomový a úžasný. Já myslím, že ta největší přidaná hodnota bylo hlavně ta jako schopnost se bez výjimky soustředit, ta přichází hlavně s tím, že vás vyjmou z toho vašeho domácího prostředí, takže nemáte rodinu, nemáte kamarády, nemáte nikoho a jenom 24 hodin denně přemýšlíte o svojí firmě, a když tohle člověk začne dělat několik týdnů v kuse, tak to začne opravdu plodit ovoce. A druhá věc, která byla fantastická, bylo to množství lidí, se kterými jsme se potkali. A od té doby já mám jako velmi silně pocit, že vysvětlovat jako moji firmu desítkám a desítkám a desítkám a desítkám a ještě desítkám lidí je mimořádně důležitý, a že to člověka naučí, jakým způsobem o tom přemýšlet, jak to vysvětlit ostatním, pomůže mu to promyslet různý jako zákoutí a varianty. Tak to nám hodně pomohlo. Hmm. Ty jsi i v jedných nebo v začátcích měl už takový rozepsaný e-mail, že rozešli, že končí, že už jako ne, že už se nebude pokračovat. Teď to pokračuje velice dobře. Co tě vedlo k tomu, že ses nakonec tak nerozhodl, a vlastně co tě vedlo i k tomu, že jsi to chtěl ukončit? No tak já jsem samozřejmě měl rozepsaný e-mail, že končíme, protože nám došly peníze. To tak ve startupu často bývá. A to, že dojdou peníze, to není jako binární jednoznačná informace, to je takový jako spojitý spektrum, oni vám dojdou peníze, ale ve skutečnosti vždycky je ještě někde na dně hrníčku něco, co se dá vyškrabat. Takže je to trošičku taky nějaká funkce toho, nakolik je člověk ochotný se uskromnit a nakolik je člověk schopný jako překousnout ty příkoří. A ze začátku samozřejmě, když je to jenom nápad, a je to velmi křehká myšlenka a ještě zdaleka není jasný, jestli je to nápad dobrý, tak je to opravdu boj a je to často o vytrvalosti, tak občas člověk jako má pocit, má slabší chvilku a má pocit, že už to nejde vydržet a že už dlužíme příliš mnoho nájmu a příliš dlouho už jsme nejedli a tak jsem měl rozepsaný e-mail skutečně ve poštovní schránce, ještě jsem ho neodeslal, že bohužel nevím už jak dál a že se zdá, že nejsme schopní jako přitáhnout investici do té firmy a že bychom tu firmu rádi zavřeli. A vlastně tady pražský Credo Ventures nás tenkrát pozvali do Vídně na svoji jako setkání svých poradních orgánů a já jsem si potom řekl, tak víkend ještě vydržíme, a podíváme se za něma do Vídně a třeba se něco stane, a byl to velmi jako osudový víkend, kde nás potkala naše důležitá investorka Esther Dyson, která nás nadchla takovým způsobem, že nám na místě přislíbila investici, a to byl takový jeden z mnoha zlomových momentů v historii té firmy. Takže to, že jsem se rozhodnul pokračovat, nebylo způsobený tím, že bych přemýšlel, jestli to zavřít nebo ne, ale prostě tím, že se nám podařilo dosáhnout něčeho, po čem jsme dlouho doufali, a to byla investice. Ty nejsi úplně takový ten startupista ve smyslu, že ti je 19-20 let, nemáš co ztratit, nemáš zázemí, rodinu, ty už nějakou rodinu a tak dále máš. Je to v tomhle o něco těžší začínat startup? Já myslím, že to je hodně o psychice, že to je prostě o tom, já stále mám pocit, že nemám co ztratit. Moje rodina za mnou stojí a jakožto programátor nemám ten pocit té pracovní nejistoty, že kdybych skončil na dlažbě, takže třeba nenajdu práci, takže to taky jako hodně pomáhá té odvaze riskovat, že si člověk říká, tak co je to nejhorší, co se může stát, no tak podám výpověď, budu to zkoušet půl roku,
No, když to nepůjde, tak zase někam půjdu a vydělám peníze v zaměstnání. Že? Takže určitě je to jednodušší, když se člověk může rozhodovat sám a nemusí o tom přesvědčovat svoji manželku a nemusí brát ohled na ostatní a rodiče mu pomáhají. Mně třeba taky rodiče často jako hodně pomáhali v začátcích. Ale zase si myslím, že to je možná jednodušší pro mě, protože už mám větší zkušenosti, protože už jsem si prošel několika firmama, protože už jsem si prošel tím, že jsem firmu vlastnil i tím, že jsem byl zaměstnanec v jiné firmě, takže jsem si jako vyzkoušel víc těch rolí a jsem nesmírně vděčný jako Romanovi Staňkovi, jak jsem se v Good Data, vlastně když jsem přišel do Good Data, tak jsem byl první zaměstnanec tady v Praze, když jsem odcházel, tak tady v Praze bylo téměř 100 zaměstnanců, takže prostě jsem si prošel tím škálováním té firmy a to jsou zkušenosti, které se mi teďka hrozně hodí. Mm-hmm. Sledujete Connecty, tentokrát o českém startupu APR. No nicméně i přesto všechno to zatím vypadá, že zavírat krám nemusíte. Teď jste nedávno, velice nedávno ohlásili investici ze Silicon Valley $1.6 milionů, nebo 1,63, aby jsme byli úplně přesní. A co to pro vás znamená? No, že ještě nezavíráme krám. Takže, nebo respektive, ty peníze teď vám poslouží na jak dlouhou dobu a co s nimi budete dělat? Je teď jakoby na výplaty jenom, nebo můžete víc i investovat do nějakých obchodních aktivit? O co přesně teď jde? Tak součástí té investice byla dohoda na něčem, o čem už jsme dlouhou dobu přemýšleli a vlastně jsme k tomu docela jako směřovali, že odevíráme kancelář kromě Prahy ještě v San Francisku. A pro nás to dává strašně dobrý smysl, protože děláme vývojářský nástroje. V San Francisku je taková meka vývojářů, když podrobíme meku, tak ten zbytek toho světa za ní půjde a bude jí následovat. Takže pro nás to dává jako obchodně velký smysl. A ty peníze nám samozřejmě pomůžou v tom, že jsme schopni něco takového udělat a pomůžou nám najmout další lidi a pomůžou nám ukázat, co umíme. Nás už teďka nejsme úplně malý tým, už je nás 10 lidí dohromady, takže přece jen jako mít na výplaty už něco stojí. A samozřejmě začínáme rozjíždět nějaký marketingové aktivity, takže trošičku investujeme i trošičku do viditelnosti té značky. Ale jako ta hlavní přidaná hodnota je, že máme řekněme rok času navíc na vývoj toho produktu a posunutí celého toho projektu a té firmy do té další fáze. A to zatím musím říct, že se nám daří a že to vypadá, že jako plníme naše představy, které byly dost divoký i na začátku. Mm-hmm. Takže to znamená, že vývoj pořád zůstane v Praze a v Silicon Valley, v podstatě tam budeš ty hlavně působit, tam budou probíhat spíš nějaké obchodní aktivity, nějaký nebo co si pod tím představí? No, my máme to štěstí dělat nástroje pro vývojáře, kde celý ten tým, který ten produkt vyvíjí, jsou taky vývojáři. Znamená, že to je trošičku jako vývojáři sobě. Trošku možná to i lehonce připomíná třeba vyvíjení těch business to consumer, B2C jako produktů, kde ten vývojový tým velmi intimně rozumí tý svý uživatelský základně. A tím, že vyvíjíme nástroje pro vývojáře, tak nám to umožňuje nesmírně jako decentralizovat to plánování toho produktu a nechávat vlastně lidi, aby si tvořili produkt, který tvoří oni sami. Jako sami ho rozhodují, sami ho tvoří. A to je nesmírně vděčná záležitost pro ně. Ale jeden z důsledků, který to má, je, že pokud chceme operovat v Americe, pokud chceme mít americký zákazníky, tak potřebujeme jim rozumět. A právě proto potřebujeme, aby naši čeští vývojáři jako rozuměli našim americkým zákazníkům, aby se s nima scházeli a aby se s nima vídali. Takže proto ty jako vývojáři tady od nás z Prahy teďka jezdí do San Francisca na takový jako delší 2-3měsíční pobyty a vlastně naše vize je taková, že v každém momentě té firmy by zhruba třetina toho týmu měla sedět v San Francisku a 2/3 tady v Praze a tak nějak jako plynule rotovat, aby jsme si jakoby osvojili ty poznatky ze San Francisca, nasákli tu jako místní atmosféru a ten vztah k těm zákazníkům. Ale zároveň já věřím tomu, že jedna z těch opravdu strategických výhod APRy je, že máme přístup k fantastický jako základně vývojářů tady v Praze a k vývojářům, který bychom v San Francisku nikdy nebyli schopní jakoby přesvědčit, aby se k nám připojili v tom týmu. A takže proto stává vývoj hlavně, že jako to těžiště vývoje vždycky bude tady v Praze. Ty jsi říkal, že ta současná investice, že by vám vydržela zhruba na rok.
od té doby, co jste ji získali. To znamená, že za pár měsíců budete muset získat investici další, případně o dost vyšší, nebo co bude dál? Je to možný. No, to je jako to, věštit ze startupu jde tak na 3 týdny dopředu, takže co bude příští rok, to teď nejsem schopný říct, ale tak je to samozřejmě funkce toho, nakolik utrácíme, nakolik máme pocit, že jsme přitažliví pro investory, nakolik máme pocit, že jsme schopni dosáhnout na nějakou investici, kterou bychom si představovali, že by byla vhodná v té fázi té firmy, a určitě i nakolik plníme nějaký plány, které jsme si jako vzájemně přece vzali. Ale já myslím, že jako v jednom momentě určitě další vlna investice přijde. No. Jak jste přitažlivý pro investory? Jste přitažlivý pro investory? Už s někým dalším jednáte? O nějakém dalším investičním kole? Tak v naší fázi už člověk vždycky s někým jedná. To je to jenom otázka s kým. A nakolik jsme přitažliví, to je otázka na ně, ne na mě. Dobře, pojďme k nějakým vašim číslům. Vy už tam máte nějaké tisíce API používávají software. Můžeš nám říct, kolik máte, dejme tomu zákazníků, uživatelů, kolik API už běží na API? Jasně. My jsme ten produkt otevřeli v chvíli, jako půl roku běželi v takovém jako closed beta režimu, kdy pouze na pozvánky jsme lidi pozývali do našeho produktu, a téměř na den přesně před rokem jsme ten produkt otevřeli, někdy na začátku listopadu. A za těch 12 měsíců, co je ten produkt veřejně k dispozici, tak jsme vyrostli z 500 API na 1000 API, na 2000 API, 4000, 8000, 16000, a teďka už jsme překročili 35000 APIs. Což je pro nás úplně úžasný. Používají nás lidi ze 135 zemí na světě. Téměř, myslím si, že nikdo tady z diváků nebyl v zemi, kde by nás nepoužívali, včetně Severní Koreje a jako prostě Kuby a ve všech zemí v Africe. A to je určitě nesmírně jako uspokojující. A co nás taky nesmírně těší, je, že když to člověk trošku srovná s nějakýma jinýma firmama, které jsou pro nás vzorem, tak třeba slavný sanfranciský startup Heroku, který poskytoval hosting v nové podobě a nesmírně zjednodušoval takový ten právě přesun do cloudu pro vývojáře, tak v těch prvních 12 letech, 12 měsících svojí existence rostly dokonce pomalejc než my. Takže my z toho máme hrozně dobrý pocit, z toho, jakým způsobem jsme schopni přitáhnout zákazníky. 35 000 APIs znamená, že nejenom, že jsme největší na světě, co se týče počtu APIs, a byli jsme schopni za těch 12 měsíců předhonit firmy, které existují 8 let na tom trhu. A dokonce to vypadá, že jsme větší než všichni ostatní na tom trhu dohromady. Takže vy jste větší než třeba APG. My jsme větší než APG. My jsme dokonce, když vezmeš APG, přičteš Meshery, Threescale, Layer 7, API Hub a všechny tyhle se čteš dohromady, tak API je větší. Což je zajímavé, že třeba Meshery to koupil nedávno Intel, bude integrovat API přímo do svých čipů. Což je tedy taky asi dobrý znamení, hádám. Tak já myslím, že Intel víc než do čipů to bude integrovat do těch svých datových center, který jakoby poskytuje jakoby těch cloudových, jako proto to ono, mě dává to smysl. Ve výsledku bude všechno jednou čip. No, ale jako druhá věc, kterou že jo, musíme srovnávat jabka s jabkama. A já mluvím o API větším než jako libovolná jiná firma na světě, co se týče počtu uživatelů, nikoli třeba co se týče počtu jako příjmu. Takže velikosti příjmu. Takže jako naše strategie je agresivně a velmi rychle na tom trhu růst do té míry, kdy se staneme na tom trhu vlastně de facto standardem, kdy se staneme něčím, co je implicitní, když začínáš nový produkt, tak je úplně automatické, že jako pracuješ s API, a teprve potom budeš řešit, jestli zadarmo, nebo za peníze, za kolik peněz a tak. A to je jako jistá růstová strategie, která říká růst nejdřív a potom třeba hledat nějaký jako silnější zdroje příjmů.
A jeden z důvodů, proč my si myslíme, že je tohle strašně důležitý, je, že ten trh samotný strašně rychle roste teďka. To znamená, že pokud pohltíme 80% trhu dneska a on za 3 roky vyroste na 14-násobek, tak to znamená, že těch dalších 75%, který v těch příštích 3 letech přibyde, tak my už nemusíme jakoby dobývat, protože už vlastně jsme jako ta jako majorita na tom trhu od začátku. Takže to je jeden z těch důvodů, proč k tomu takhle přistupujeme a proč taky tak jako velmi agresivně a rychle rosteme. Ale určitě, abych odpověděl na otázku, tak to, že dochází k těm akvizicím našich konkurentů na tom poli, je pro nás dobře v mnoha směrech. Jednak to validuje ten trh jako takový a pomáhá to investorům věřit jakoby v budoucnost toho trhu a těch APIs. A jednak to svým způsobem i odklízí naše konkurenty z cesty, protože když vás koupí tak velká firma jako Intel, tak do značné míry už přestáváte být konkurenceschopný. To určitě na tom něco je. No. Na tom něco je. Nicméně, ty jsi tady před chvilkou popsal velkou strategii, která teď v Silicon Valley je velice atraktivní. Neřešit příjmy, nabrat co nejvíce uživatelů a ty příjmy pořešit potom, příjmové modely. Dělá to tak Instagram a všechny tyhle různé slavné služby i zamířené na běžné uživatele. Když budeme třeba konkrétní v tom vašem případě, je to do budoucna opravdu tak moudrý model? Silicon Valley tady v tom správným směrem? Tohle je určitě otevřená otázka, to je jako těžký na to odpovědět a kdybych to věděl určitě, tak bych to nedělal tak, jak to dělám, ale dělal to správně. ale já myslím, že já bych jenom řekl k tomu jednu věc. Je pravda, že se tohle typicky tenhle model uplatňuje častěji v nástrojích nebo v produktech pro uživatele, v tom B2C, business to consumer segmentu. A potom je tu business to business segment, který je většinou charakterizovaný tím, že to množství uživatelů a množství zakázek je nižší, ale ta cena jedné zakázky je mnohem vyšší a je tam takový ten tradičnější jakoby prodejní model. A to, co děláme my, a nejenom my, ale jako celá třída firem, celá generace startupů, je, že děláme to, čemu se teďka říká business to developer, B2D. A to je takový trošku hybridní model, ve kterém, který má některé jako prvky toho B2C modelu a některé prvky toho B2B modelu. Typicky z toho B2C modelu si bere to, že ta akviziční strategie těch zákazníků a ta růstová strategie té firmy je hodně založená podobně jako B2C na takových vlastnostech, jako jsou sociální sítě, a to, že si lidi o vašem produktu řeknou, a to, že je velmi jednoduchý do ní naskočit a vyzkoušet ho a že je atraktivní a sexy a v důsledku toho je tam jako prudce růstová křivka. A že my dneska máme, nejenom, že máme 35 000 APIs, máme 10 000 různých firm, které nás používají. 10 000 firm je jako ohromná uživatelská základna, za kterou se dá pracovat a která se dá nějakým způsobem potom jako prodávat dál. Ale takže z té B2C segmentu si to bere tady tu jako růstovou akviziční strategii a z toho B2B segmentu si to samozřejmě bere to, že v konečném efektu ta firma musí s těma svýma zakázkama tou velikostí vyrůst do jako úplně jiný cenový politiky, než jakou mají ty Instagramy třeba. Mm-hmm. Takže je to takový jako atraktivní kombinace z obou světů a je otázka, jestli může fungovat. Samozřejmě vidíme, že ta růstová část té naší strategie funguje, že kdyby jsme byli klasická B2B firma, tak dosáhnout na 10 000 firm během 12 měsíců je příšerně těžký. Třeba, abych dal příklad Good Data, jako rozhodně během prvních 12 měsíců na jako 10 000 firm ani náhodou nedosáhla. A teď je otázka druhá, jestli budeme schopni jakoby z téhle uživatelské základny to jakoby obracet směrem vzhůru, co se týče příjmů. A já jako věřím tomu, že ano, máme okolo toho strategii a nezbývá si než počkat, kdo měl pravdu. Vy jste začínali v tom smyslu, že vás nejdřív začali používat takový ty hackři, takový ty skuteční programátoři. Postupně jste začali nabalovat různé skupiny lidí. Dneska už vás používají i skutečně velké a známé společnosti typu Rackspace, Siemens, Akamai. Akamai ten pohání 30% světového internetu. Znamená to, že už dospíváte do fáze, kdy skutečně budete i platným hráčem třeba v tom enterprise segmentu, kde skutečně záleží na nějakých zárukách, kvalitě a tak dále. No, znamená. Já musím říct, že tenhle ten vývoj nás překvapil a popravdě řečeno naši zákazníci nás předběhli. A my jsme nepočítali s tím, že budeme mít takhle velký zákazníky takhle brzo. Takže teďka je potřeba trošičku
pokrčit ramena, vyrovnat se s tím a udělat co nejlíp můžeme pro to, aby jsme podporovali tyhle velký zákazníky. Takže odpověď je ano, už dneska se zabýváme i takovýma věcma, jako je garance dostupnosti a garance kvality a jako podepisujeme s nimi smlouvy, které tyhle ty věci poskytují k ním a jako poskytujeme podporu jako těm zákazníkům. Ale myslím si, že to je zároveň jenom ještě jako první vlaštovka toho, jak velký úspěch doufám, že nás očekává. Tak to jsem určitě zvědavý. Já už jen na závěr. Vy pořád zůstáváte v Note 5, tady v Praze na Smíchově, kde bude asi ten hlavní vývoj alokován. Jak se vám tam líbí? Lukáše. No, já musím říct, že se nám tam líbí velmi. Já jsem teďka nedávno někde na nějaký přednášce mluvil o tom, čím je Note 5 specifický a mně přijde, že Note 5 od začátku jakožto prostor sdílí s těma startupama takový svým způsobem trošičku ten duch toho udělej si sám, jako pokud je někde nějaký problém, tak prostě vezmu krumpáč a vlezu do zákopu a vyřeším ho. Takže je to takový jako, ty začátky byly samozřejmě amatérský, bylo to takový, ale mělo to ten duch, kdy vlastně všechny ty firmy dohromady jako všichni bojovali za to svoje přežití a teďka společně s tím, jak Apiary a i další firmy v Note 5 rostou, tak dospívá i Note 5. A takže nám se tam nesmírně líbí a myslím si, že oni se k nám vždycky chovali velmi pěkně, teď nám postavili krásný nový kanceláře, tak já doufám, že my se budeme chovat pěkně k ním taky. Super, já ti moc děkuju za návštěvu, přeju hodně štěstí. Já děkuju vám, díky. A vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího vydání Connected.